slyším. Už natáčíme. Jsem říkal, že tady na mě nesvítí takovýto světýlka, víš? A teď? Už to svítí. Počkej, já na tebe počkám. Já jsem někam odjel, ani nevím kam. Já jedu na tu farmu. Jako vždy. Jako vždy. Jako vždy. A mě včudu. Máš lepší auto. Já možná mám ještě šanci dělat zrovna. Ta pita má zatáčka. Už se těším normálně na léto, až to tady odčudím. Aspoň to nebude kouzat jak hovado. Ano. Je to úplně tak to kouře. Ale zase to máš jako v realitě. To ano. Ale je to úplně na hovno. Ano. Někdy je to až moc přehnaný. Mě FPS zase padly na minimum. Já mám 30 FPS, jak to? 30. 49, 51. Tak mi to klesá hezky rychle. Je to stoupá rychle. Už mám 20. 14. 20. Tady ty dvě čísla mi tam vždycky běhají. 30, 20. 11, 15. Tady ty čísla furt mi tam běhají dokola. Jedu na koni. Co to tak? Chvilku počkej, jo? Maminko, tatínek. Co máš dobrýho k pití? Kávu, někde. Ok, já mám matonku příchutí hroznovýho vína. To máš... Abych to napal na stejnou tu. Stačí vyrazit jako do zdi a já to přeletím. Máš tam mamku nebo koho? Mamku jsem měl tady. Proč? No jo, mi slyšel, víš? Víš to, já slyším. Tak já mám počkat na té farmě? Na tebe? Já jsem ti už dávno předjel. Spíš já budu čekat na tebe. Já jsem to neviděl, víš? Já si kouknu, až vyjde to videjko. Já jsem v protisměru. No, tak to tě uvidím. A už jsem tě překonal s prachama. Já chci mít vymazne noc jako ty. Já jsem přeletěl farmu. To je dobře. Já už se těším, až budu mít svůj noťas. Stáhnu si tam konečně Roblox a nebudu mě tak srát jako počítač. Teďka mi to padlo až moc. Já to mám zasekaný. Já neviděl. Toto se nestalo, jo, prosím vás. To se nestalo. Já si úplně ty houš. Já tady budu na tebe čekat. Já jsem u farmy.
Toto se nestalo. Já jsem ve farmě. Toto se kurně nestalo. Toto se nestalo. Jedu to. A to zpátečka. Bože můj. Je fakt Roblox nemá zle rád. Když zde. Ale on je tady. Tak se ti tak klepe to auto. Já nic nevidím. Se ti klepe to auto jak po obrně. Já už to vidím taky. Začínám to čím dál víc. Ale už to přestalo. On je tady Rostík. Pozvi mě do hovoru. Vypíše. Chceš ho pozvat? Toho dědíka. Nevím. Ještě nevím. Tak ho pozvi. Já nemůžu. Je řídí. Tam to navrstí. Jo, ty máš... Co to udělá? Počkej, tak já ho pozval do hovoru. Kokota. Našeho. Kokostíkovatýho. Kvůli němu se musel zpomalit. Čau, Kostíku. Kdo tě zase nastrál, šefe? A proč? Jede do Německa ze středu a já vole tady budu doma trčit na nějaký koště. Tak přijedz za Milanem, ne? Já nemůžu. Tak tam dojdi, ne? Pěšky. No to jsem starý. Na to čapání na druhou stranu, ty vole. A nebo můžeš jít večer na to, na ples. Uklidnit si nervy. Já jdu zaparkovat u benzínky. Já už tam jsem. Já už tam jsem. Hej, víš, co mi padlo v Blicku? Úplný hop. Ne, 185 Ičko. Nerozumím tomu. Kde jste? Na benzíně.
Na dálnici nebo na normální? Na dálnici. Na dálnici na té benzíně. Jak je farma a benzína. Já vím. A to otevíraj. Padoš kraksnou svojí. Ty pudinkovanou. Jedu na koni, jedu na koni. Tak, Hej Milane, bolelo ti něco, když jsi přišel domů? no proč? Hotovo. Jedeš rok po silnici, jedeš rok do oního. Mě bolelo na levém boku, to ne. U břicha. O to tak To bylo. pípá. Co pípá? Mě to strašně pípá do ucha. Jedu. Dobrý den. Co se stalo? Já jsem napálil. Ale proč já jsem ve vzduchu? A poz vás vidím řídit neviditelný auto. Ne. On Milane, No. dáme závody. Počkej, nám rostl charakter. Jo, já tě vyzývám. To počkej. To musím vystoupit z toho auta. Počkejte na mě. Tě vyzývám. Myslíte, Že má tady tu sračku. Jo, to je agresivní, ale fakt. Já jsem tyčkamen. škoda, ty nejseš kurvomen. Víš, jaký je Superboxu ten nový hajs, No říkám, škoda, ty nejseš ten sračkomen. No ne, To je lepší jak kurvamen. počkej, co to je za auto? Jaký to máš? To je za těch 122, ne? Ne, Asi, já ne, nevím. ty máš za 197. Jedeš rod po dálnici, jedeš rod. Počkáme na něj, ne, nech přijede. To je, co tam vidím vzadu? Já nic nevidím. Já taky nic nevidím. Nablíkáme si. Až tam budu, tak vám řeknu. Jo, musíte Tak mezi tím jedem, ne? Jo, zatím jeďte. V klídku. Až rychlejší auto, to musím předjet. Nebo dražší, tak. Předokolka. No, už nevidím, vole. Kam jedeš? Teraz si vezmu menší zkrátku. Kudy to vzal? Neřeš. Popoli dolů. Jako vždycky. To je náš hrostík. Ne, já jsem to vzal. No on to vzal, už ho nevím, kde je. To je dobře. Já jdu Jsem byl zpátky. před tebou, tak No já jdu zpátky, vole. Jedeš rod po silnici, jedeš. naší auta jsou Hej, proč tam mám řidicí páku, když mám u volantu ty ptákoviny? Au. Už jedu za váma. No dojdi k benzínce. Už jedu. A už mám... Mně se rozbil Roblox na tom. Na počítači. Jak? Nevím. A za to může Filip. A proč? To se on posral. Protože on... Já jsem zase mám přijel benzíku. On mi řekl, že budeme hrát Worldcon, já ho moc nehraju. A jak to řekl, tak jsem s ním chvilku hrál a od té doby mi nejde Roblox. Tak co práskneš, to je jeho chyba. Je to jeho chyba, no. Já jsem si měl kopírači za těch 80 těch, vole, mi čony a ne. Já mám tuhle tu Subaru, ne?
Cože, ono to má i 6. Jdete někde? Je, podívám, kolik mám já, jo. Taky 6. Jedeme závody, počkej. Půjdeme spolu Jo, závody. já s tebou, jo. Já to... No, to je hrozně pomalý rozjezd. Ježiš, tak nepokakej se, když máš vypudinkovaný auto. Já ho nemám vypudingovaný. Nemá. Já ho taky nemám vyptudingovaný. Ne, to je to na tebe neplatí, ale na Miloše to platí. Vždyť já říkám, že já ho nemám vypudingovaný. Tak jo. Tam jdeš, Páčo. Já jedu za tebou. Půjdeme na letiště. Ne, na letiště. No. Ty kráso. Všude jsou součástky moje. Jsem Lego. No. Je to nějaký auto, který bych si chtěl koupit? Ne. Ale dá prd. Dobrý. To jsem držel. Hezky zasekaný. Ale potěší na letiště. To chceš, aby se mi to seklo ještě víc, než to mám? Stačí, Brácky to řídí Filipovi, že ti to rozjebal na mě. stačí, že mám 12 FPS. A řídí se to... Kluci, já jsem našel cestu domů. A ten... Ho. Já jsem našel cestu domů. Ho. A slyším tady někoho jezdit. Budu asi já. Ne, Milana. Jsem si jenom všiml ty oranžády. Počkejte na mě, jo. My jsme na spawnu, oba. Jo, já si přijdu ve svým tomhle, multiplu. SRO, vole. Já už chci mít noťaz. Já nechci hrát na Titan. Já musím jít zpátky. No, jako Páťo, teď jedu, i když jel rychleji. Kam jste jeli? Když ty. Teda pokud znovu nenabouráme úplnej... Kam vy jedete vy dyžíci? Vy dyžaci. Hej dyžíku. Kam jste jeli? Do prdele. Já jsem na letišti. Já ani nevím, kam jel Páťo. Ale já jedu asi na dálnici. Ale letiště... No. Ty jdeš na dálnici, jo? Pojďte na letiště vy dva. Ty kráso, já jsem hezky musel brzdit. No, letadlo letí ke Já mně. jsem nainstaloval 4, že to je to. Horší. Kde? Čtyřkolka tady je nejhorší, co může být. Kde? Ver. Tady. To se vůbec nedá, to se tady nedá vůbec ovládat. Tokyo Drift. Ty Jo. Čeká na to letadlo, když přistane. Když je někoho, kdo tu jezdí. Protože ty jsi žít. Je to byla asi Páťa. Já nejsem u letiště. Já taky nejsem. Já tam jsem nějaký motory, vole. Už jsem u letiště. Já tady dělám Kung Fu Pandu. Z auta.
Počkej, já zkusím to. Počkej, pustíme si nějaký bitbity, Dělej ještě pro- aby jsme to. Dělej žigulíku, jeď. Budete ticho? Vidím, jak tady jede, čau. Já mám jenom 5 FPSek. Tak nic. Já počkej. Rozvolím to. Tam letíš? Ne. Skoro na půl 4. Ne? Víš co, já jsem musím udělat. Miloš? Mám se úplně rozjet a napálit do toho na druhé straně. To je velký doping.